Stahuje se vám žaludek z představy, že máte svému šéfovi říct o vyšší plat? Víte, že máte efektivněji plánovat, ale když neustále hasíte problémy? Máte svůj tým, ale to, co si uděláte sami, je bez tak rychlejší a lepší? Jako psycholožka, ať už při školeních nebo při různých developmentech, se pravidelně potkávám s desítkami lidí, kteří mi říkají právě tyhle věci. A společně hledáme cesty, jak tomu pomoct. Ukazuje se, že dobře funguje to, když věci pojmenujeme. A druhá klíčová věc je sdílení. Většina z nás asi zažila tu úlevu, když jsme se mohli s někým o nějakou starost podělit. Na základě toho jsme vytvořili skupinový seberozvojový program Duše v práci, který je právě na těchto dvou principech založený. Společně zaměříme pozornost na sebe, na to, jak lépe zvládat stres, jak lépe pečovat o své duševní zdraví a vyhnout se tak vyhoření. Budeme se věnovat i tomu, jak vést spokojenější vztahy. Budeme otvírat témata, jako jsou například toxická komunikace, emoční inteligence, asertivita a mnohé další. Potkávat se budeme pravidelně, vždy ve čtvrtek, jednou za 14 dní na 3 hodiny, v malé skupině 10 lidí. Vytvoříme tak dostatečně bezpečný a jedinečný prostor pro to se zastavit a přemýšlet o jiných věcech, než třeba každý den děláme. Těším se na vás.